Hashmanar frech ahva ahva reč a ješrk. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v dalším Tiaravénu. A nebyl by to Endralon, kdyby tady neměl připravené nějaké karty, že? A já tady předtím, než jsem spustil tohle video, tak jsem si jakoby promílal, co sám za sebe bych si chtěl v sobě porovnat. Ale chodilo mi, že bych to měl tentokrát oddělit od toho, co vlastně jako řeší druhá strana, tedy vy. A uvidím, když to takhle teď v sobě jako oddělím, jakým směrem se budou ubírat karty. Takže v tom dnešním setkání se budu vyvarovávat toho, abych dával nějaké osobní jako pohledy do těch karet ve smyslu příkladů ze svého života, příkladů z toho, co mi jako chodí mně samotnému. Uvidíme, jaký bude rozdíl v tom výkladu. Možná je to jenom v tom nastavení. Mám tady připravené karty, ale které vezmu jako první, asi jak nahoře, tak dole. Tak. Takže je to výklad karet na nadcházející období, aby jsme si vlastně jako srovnali, abyste si srovnali nějaké ty věci, aby se vám porovnala ta cesta. Tak. Nevědomost je kartou pro to nadcházející období. A já vám ji ještě ukážu, já si tady jenom ty karty porovnám. Tak, princip nahoře, mořská víla, princip dole, duchovní poklady, rybářské sítě, jako syntéza, nevědomost, jako výsledek. A chce se po nás, abychom byli víc jako mořská víla, abychom víc důvěřovali ze svého srdce, neboli my, vy. To je asi celý ten rozdíl, teď tak poslouchám. Vlastně nebudu hovořit za nás, ale jenom za vás. A já se musím omluvit, mě se spustila rýma. To je teda nemilé. To je teda nemilé. Bože, bože. Endralon se tady vysmrkal. Že si namažu rty teda. Tak. Chce se po vás, abyste byli jako mořská víla. Mořská víla, která jedná víc ze srdce. A pokud si dobře pamatuju, mořská víla, malá mořská víla. Tam bylo určité sebeobětování se. Z lásky. To proměnění v mořskou pěnu. Dokonce se mi tady uvolnil náramek na ruce zase po dlouhý době. To jsou věci. Princip dole, duchovní poklady. To je něco, co jako umíte. Najít duchovní poklady ve své situaci. Teď mám pocit, že si musím úplně protřít oči. Jako. Nějaký, sundávám nějaký pavučiny mlhy. Možná to budete dělat taky. Budete si protírat oči, budete mít pocit, že si z nich vytíráte mlhu. Budete mít pocit, že sundáváte ze sebe pavučiny. No možná je to tím, že se jako rozjíždí to jaro, jako vymíst pavučiny. Ty rybářský sítě mě k tomu vlastně jako trošku vedou. Jako vizuálně. Jo? Jako kdybychom měli, jako kdybyste měli vymést pavučiny. Proč ale je výsledek nevědomost? Protože ono se totiž zdá, že nevědomost je jako špatná. Ale mně tentokrát přijde, že je vlastně jako klíčem. Že nemusím mít energii, do všeho vidím, všechno znám,
mám vhledy. Ne, já můžu být v takové jako nevědomosti. Jako nemusím si ubližovat teď tím, že budu vědět všechno. Že budu vědět o všech zákonitostech a nemusím se trestat, když se něco rozkryje. Jako, ježiš, to jsem měl vědět. Kdybych to měl vědět, tak to vlastně jako vím. A rozhodně tam nemám tu energii toho šoku z toho. Kdybych býval věděl, že si mám koupit zlato. Kdybych býval věděl, že přijde válka. Kdybych býval věděl, že se zdraží elektřina. Jako, kdybych býval věděl, je teď energie, kterou nepotřebujete. Zdražili elektřinu. Zařídím se teď jinak. Ale nebo je tam to trestající, kdybych to já býval věděl. To je jako něco se děje. To je moc na mě v tuhle tu chvíli, tyhle pocity fyzický. No něco s nima mi chodí ve smyslu, s těma fyzickýma pocitama. Jako... A i kdybych věděl, kdy zemřu, tak v čem mi to jako pomůže? Žiju tak špatný život, jako že bych udělal nějakou zásadní změnu? Kdybych býval věděl, že zemřu 2.6.2022. Kdybych to býval věděl, udělal bych něco jinak? Pravděpodobně ne. Pravděpodobně bych to dožil tak jako teď. Možná jenom s tím vědomím 2.6. je konec. Jo, že vlastně mi tam chodí, že ta nevědomost je prostě jako dokonalá. A není teď na ní nic špatného. Že vlastně v té angličtině je to pomenované jako ignorance, jako že když něco vyloženě ignoruji. A tady to je, jako kdybych i já měl teď v tuhle chvíli ignorovat určitý věci. Tak dobře, zase mi teče od nosu. Ježišmarja. Co by ti to udělalo zastavit to a točit znovu? Musel bych znovu tady vybírat karty a tohle zahodit. No to ne. Nevýhoda věšteckého formátu. Nemůžete začít od začátku, protože už by bylo poselství jiné. Ten úsvit mě tam jako tahne pozorností. Že tam je úsvit. Že tam je jako světlo. Úsvit. Úsvit naděje. Tak, co se v něm vlastně zpívá? Kouřem všech svých cigaret já roztančím dnes celý svět. Na mě nikdo nečeká. Možná byste si měli vyhledat v členské sekci. A teď jenom jako si poslechnout ty slova. Jako co je vlastně poselstvím toho. Ten druh úsvitu naděje to je. Dobře, Anděle hvězdného Avalonu. Na konci tady bude sedět jenom kostřička Endralona, opadaný od masíčka, od kůžičky. Postaraj se o mě, Anděle. Zen Agil se o mě postará. Jak se vám líbí videa o Endraloni. A teď chystám další. Nejde to úplně tak snadno, jak to vypadá na první pohled. Ale mě to dělá teda radost. Jo, že vlastně teď tyhle dny, kdy se zabydluju v tom novém a pořád to ještě nemám, tak vlastně někdy mám takovej pocit, jako kdybych... takýho prázdna, jako doslova, říkám. A v tom prázdnu mi je líp, když jdu dělat něco, co je tvořivý. A ještě tady nemám jako prostor pro to dělat něco víc tvořivýho, než sednout a natočit video. Tak. Oh. Michelle.
Pomíjivost, odevzdání se obruší. Já jsem vždycky čet Michiel, teď už to čtu Enderloni. Michiel, pomíjivost, odevzdání se obruč. Jak docílíš čistého záměru? No. Odolávej nutkavému snažení a tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. Duchovní partner může mít zcela jiný pohled na svět než ty. Obruč ale držet můžete spolu, vše pomíjí i vztahy, i ten, který byl na začátku třeba dokonalý. Takže Michiel hovoří o jedné důležité věci a to je... nebát se tvořit vztah s člověkem, který je úplně jinde, v jiných podmínkách, v jiném prostředí, v jiném smýšlení. Přes všechny rozdíly, které vás rozdělují, je možné držet tu obruč spolu. Já vidím tu obruč, jak každý na druhou stranu takhle míří. A takhle se to točí. Vše pomíjí i vztahy. A musím počítat asi s tím, nebo musím, nemusím nic, ale musíte asi počítat s tím, že je možné, že ta odstředivost té obruče vás potom někam jako odhodí. Jo. Ne třeba hned, třeba za 24 let. Vše pomíjí i vztahy. Možná někdo teď prochází tou fázi toho, že se to točí ta obruč a už si říkáte, prstičky mi pouští. Nebo pouští prstičky tomu druhému. A vy jenom vidíte, jak letí. Uí! A už ho nejde chytit. Jestli já bych neměl vykládat karty častěji, je to takový očistný. Dost očistný mi to teď přijde. Jako energeticky, já si připadám opravdu, jako kdybych tady se zaprášil pavučinama za tu dobu, co jsem netočil. Je to dost možný. Tak ještě jsou nějaký pavučiny při stropě. Já jsem vomit jenom nějaký na chodbě a tady v bytě si to nechám. Ale já jsem měl pomocníka pavouka. To jsou karty. Muž byl tak skoupý na lásku, až jeho srdce osedlala tíže a neuměl navázat ani přátelství. Časem ho rozbolela záda, dostal infarkt. No, tak nějak se teď úplně cítím. A někdy potom začal lidi víc pusinkovat, objímat. Nezapomněl ale také na výtku své ženě, která ho drezurovala. Jsme s tím, s kým žijeme. To je asi to důležité, protože se to pojí s tím Michielem. Úplně mě svědí v uších. Je to vzkaz pro vás. Jak s ním naložíte, to nevím. A zvlášť nevím, jak s ním naloží ti, co jsou sami. Možná se tomuhle chcete vyhnout. Možná... možná... aha, nevědomost. Možná... si radši držíte své sny o něčem dokonalém, perfektním. A to hledáte. Možná by se chtělo pustit vlastně svých představ a jít do víc toho zamotaného, do víc do toho složitého, co není tak dokonalé, perfektní, v čem se musím zorientovat, kde musím spoustu věcí rozdejchat. Nemůžu teda hledat takové to břink, ale musím hledat takové to břinky, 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 břinky. Nevím, jak bych to popsal jinak. Jakože asi tady ti, co jsou sami, hledají to břink, kde to břinkne, je to ta velká láska a je to jednoduché, je to krásné, ne? Nevědomost je lepší, když se to takhle jako takové těžké bahno začne promíchávat a vám tam nelíbí pocity a to se mi na něm nelíbí a když bude ta láska jako se takhle očišťovat jako já tady. No.
bylo by to asi jednoduchý, kdyby to jenom břinklo. Co? Něco jako, že jsme v té představě. To musí být přece jako jasný, to musí přece být jasný, že se milujeme. Nemusí. Přemýšlím, kde jsem to kdy viděl teď naposledy. Někde jsem to viděl. A v Bridgertonových, ve druhé sérii. Jak se vlastně spíš nenávidějí. A ani nevědí, co se v nich rodí za city. Něco spíš takovýho. I když nechci zase tady někoho hnát do nějakého ideálu romantického seriálu. Láska. Takže láska. O té to asi teda bude. Laskavost, schovývavost, sdílení, přijímání. Schovývavost mi tam tentokrát chodí z toho všeho. Jo, já musím být prostě schovývavý k pokleskům druhého člověka. Jako k čemu mi pomůže, že ho budu moralizovat? Kouří. Nesportuje. Není právník. A doplňte si sami. Smrdí. Má bradavici na nose. Má divný zadek. Má velký paty, nebo já nevím. Schovývavost ke všemu. V povaze. Je takovej rigidní, neumí se vyjádřit, je to s ním strašně těžký. Ne, jako prostě schovývavost. Prostě kdo ví, co se z čeho vyvrbí. A z jakýho bahna povstane ten leknín nakonec. A pak si řeknete, já mám leknín. Dobře, dvě kartičky mi vypadly z hvězdných poselství, sám jsem zvědavý. Udělej si radost. Nejtěžší, co tu máme, jsi schopen procítit bolest skutečnosti, abys nikoho nezatratil, aniž bys někoho zatratil. No, takhle, máme, máte. Já už to asi, ještě, že si to nevztahuju na sebe. Udělejte si radost nějak a když se stane hodně něco těžkého, něco hodně bolavého, ať je to rozchod, úmrtí, nemoc, cokoliv, nikoho nezatracujte, ani sebe. Ani sebe. Je to hodně těžký. Ani Boha. Je to hodně těžký. Bejt v té bolesti. Ani já to neumím. Neumím. Co já jsem se od bolesti naučíkal. Ale to není důležitý. Vy nemáte. Vy máte zůstat. Ježiši. Kde pak ses nám tady vzal? Ježiši na kříži. Když jsme tady v Tioravajenu. V koruně. Možná něco karmického se tady čistí. Možná se probouzí ta láska. Anděla harmonie čaker tu máte. Takže pěkně harmonizujte čakričky. Ale jak to uděláte, to asi nechám na vás, protože škoda radit. Všechno bylo porazeno. Ode mě, od jiných. Všechno je v knížkách. Harmonie čaker. Nevím, mě tam hodně tahnou ty jeho křídla. Poloprůhledný, polomodrý. Asi si máte představovat křídla. Poloprůhledný, polomodrý. Proč si to představu, když to je úkol pro vás? Co? Ha? Pardon? Tak, dělám tady jako očistu stolu. Vidějte očistu čaker.
A uvidíme se příště. A když jsem vás zdravil, jak jsem vás zdravil, tak bych se měl náležitě rozloučit. Ovšem, to musím trošku popřemýšlet. A je šrkréča, hva? Ahvareč Hašamanar. Ty alla djerdi. Vrocno potir dae seam shah. Endralon shirimi. Yuanna ahvair dae seam nahor rakarhi. Pakaji nahora drh. Pakaji ashmenkila drh ahvair. Latvira namik. Eihara me viendralon. Pak ačia šaha zátrech. Endraloni mahan týršta. Pak košunka je mahvír oxikajan. Rahmin mohvír songi ahvair. Majkun lát, majku cmuklí lát, majku lamin lát, ahunios lát, kaška moreni lát a karjelát. Ahvair palankere ošište. Štero láte ahvairejši. Endral, rokvíl, ahvairejši dae seam. Štery kačmi, štery hanze hanze, štery henlo henlo. Kento sule rexoromun, jaksa bailontos havaranti karaman, slovenoren horiontos hašamanarv ahvair aeškir. Pak Endraloni regai hente, vroucno potir, dae seam šaha.